Tak jsme tady v Kvikjoku. Připravujeme hůlky. Za chvilku nám jede loďka. A je pěkný horko. A jdeme? Jdeme, jo. Osar lesem, nebylo nic vidět. V první chatě, přes kopec a spali jsme někde u jezera. Druhý den ráno k chatě, tam byl takový ten kluk s tou holkou s těma dvouma dětskama správce. Dál údolím, dál. Tady to byla ta chata u té řeky. U řeky, jak nám tam ten borec říkal o tom počasí. Spali jsme těsně za ní. Nahoře tady jsme pálili oheň. Na té planině vlastně. No. Bylo nebesky modrý. To je fakt jako docela na fatý. Den. V poslední chatě to bylo zataženo, tam byla taková ta blondětá švédka. A hned u mostu jsme odbočili off trail. Nahoru do kopce, tady pršelo. Přes plot, dolů k chatě.
Zapomněl jsem říct, že tam vyšlo sluníčko a docela dost tam svítilo. To bylo krásný. To taky potom, ano. U chaty v dřevníku jsme se vařili. Dolů k jezeru, a jsme potkali ty Frantíky. Ne. Ty tři, jo. To byly Frantíci. To byly nějaký Němci nebo něco. Jaký Falci to byli. Který chtěl jít tady tím druhým úrovním. Chtěli jít, ale blázni, to byly blázni. Tak, nahoru tady jsme přepádlovali řeku, ale koukám, tady ještě měl být nějaký most, jo. No, teď jo, ale to jsme nechtěli jít, protože jsme chtěli přepádlovat. Přepádlovali jsme řeku, nahoru ke kapli, oběd a spali jsme někde na konci toho údolí. To byla pěkná tady, kosa, tyhle. Kosa a tyhle Mordor, proto je údolí a myslím, že Alga, Algavage znamená Mordor. Mordor, Já vám řeknu, co je nejhorší moment tyhle na té lodníže. Když prší tak, že mám to všechno začne stýkat tady, takhle to začne týst a potom to je super. Tak, tady dolů přes kolem té chaty, přes plot. Tady Mordor. Tady jsme brodili dole. Chatka s hajzlem, most. Kdyby tam nebyl, tak jsme pěkně vtomněli. To bychom museli až někam dolů nahoru. Tady vlastně už byl takový ty první pěkný výhledy tady na tu první řeku. Tak další den nahoru k jezeru, oběd u jezera, pak jsme vylezli tady na tuhleto vyhlídku. Tady jsme čuměli na deltu, brutální sešup dolů a pěšo džunglí a spali jsme na takovým tom pěkným tábořiště s těma sobama. Tady zopakování vtipné scénky z Islandu, kde jsem jako obecně velmi pobavil. Jedna bota. Počkej! Tak! A teď hoď. Teď hlavně nestát na kaničce. A hoď míň, ať neletí tak daleko. Druhá bota, pive. Bohužel nezopakovali jsme scénku z Islandu. Zatleskáme. Další den, brutální mrdačka,
totál, tady jsme zabloudili, měli jsme jí podal řeky, nešli jsme brodění močálem a došli jsme až vlastně na konec stezky a spali jsme pod skálou úplně ve freestyle. Přesně. Pak jsme šli tak další den freestyle nahoru, což nás velmi bavilo, tady podél toho potoka v podstatě. Vylezli jsme na planinu a došli jsme nahoru do sedla před vyhlídku. Mm-hmm. Večer vyhlídka, zpátky, polární záře, ráno nahoru dolů. Pak jsme vlastně obcházeli takhle dolů kousek. A potom jsme šli kolem těch dvou jezer, kolem kopce a napojili jsme se na Kunstlanden až v podstatě někde tady, těsně před začátkem lesa. Do sámské vesnice skoro. Tady jsme si koupili koly, brutální mušky. Tady jsme vyběhli kopec velice briskně a spali jsme někde možná až dál, až tady u těch jezer, podle mě. Druhý ráno, nuda, koncelně, nuda, až do saltolaukty, sauna, kola, čipsy a připivá dneska ráno přeje táku a budu kebacu.